Ahoj, je tady další díl nesmírně zajímavého seriálu V luftě. Dnešními hosty budou herec a muzikant. A právě pro ně jsem připravil dole na ulici speciální muzikantský překvapení. Pojďme na to. A ty, muziko, hrej! Je schopný zahrát i zatančit snad úplně všechno na světě. Umí Barta Simpsona, Ozáka, učitele tance, zdivočelou zemi a ještě ke všemu hraje výborně hokej. No i když jenom centra. Martin Dejdar. Martine, jsi herec, všechno možný a tak dále, ale to, co mě zajímá nejvíc, no. Ty jsi sportovec především. A mám od kamarádů potvrzeno, že jsi vynikající hokejista. Ne, ne, to jsou keci. Kůlo, to jako snažím se takhle. Já jsem začal hrát hokej vlastně ve 40. Aha. Takže když jsme začali vlastně točit seriál Poslední sezóna, tak jsem začal, tak jako táta mě naučil bruslit u nás na rybníku, to jo, ale vlastně hokej jsem nikdy nehrál jak organizovaně, nebo to vůbec nikdy. Takže já jsem fakt začal v těch 40, ale natolik mě to chytlo a natolik mě to začalo bavit, aha, že vlastně jsme si udělali takový to svoje mužstvo. Jo. A chodíme trénovat každý týden, ale mě na tom vlastně bavilo to, že já jsem říkal, hele, vememe si trenéra, protože mě to nebaví jít hrát hokej a teď tam plácat, tam jsou nějak, vždycky se ti sejde parta, kde jsou lidi, kteří to hráli, já nevím, druhou ligu, první, jasný, někdy dorost, ale to je jedno, uměj, jo, a to si prostě člověk nezahraje, tak jsem říkal, hele, pojďte to udělat jinak, tak si vememe trenéra, budeme se to, my co to neumíme, protože nás je víc jak polovina, tak se to budeme učit od těch, co to umějí. A samozřejmě, že se to tak jako vytříbilo, že jo, a dneska to funguje úplně perfektně, asi třetím rokem už, a takže si zatrénujeme a pak jdeme hrát exibice. To jsem slyšel. A vy teda na to jednou týdně jste si vzali trenéra, no, a ten vás normálně jako koučoval, ty budeš tam, ty chceš tohle. No, přesně, cvičení normálně klasický, co dělají, třeba já nevím, s dětma. Po čem byste jenom nehráli? Jste i trénoval, jakože... No my jen půlku tréninku normálně, kuželi, trénujeme, kužely, nahrávky, kombinace puky, a pak si jdeme zahrát. No. Golmany to jste měli jako výstroj, takže normálně kompletka, kompletka, všechno. Takže jako profící. Jako profící. Jaký je tvůj post? Já jsem center. No to nejlepší jsi vzal, že jo? Tak aby jsi majitel a přece nevzal to nejlepší, že jo? Hele, mně se splnil sen, jako po kterým sní možná, já nevím, x tisíců kluků na celém světě, který nějak ten hokej hrajou, protože právě v tom seriálu jsme měli úvodní zápas proti Jager týmu. Jasně. A já jako ta figura, co jsem hrál, tak jsem hrál za ten Jager tým a hrál jsem centra zleva Straka, zprava Jager a vzadu bratři Kabrlovi. Ale. Hele, co víc už si může, kluk, který je fandí hokeji, od jak živa, co víc si můžeš přát? Ale hlavně si myslím, že tam nebyl žádný rozdíl v té hře. Ne, no vůbec, absolutně, nikdo, prostě... nikdo nepoznal toho ne, tupce. Ne, to vytáhne. Jasně, to vyžel vždycky tě ty dobrý kolem tě a vytáhne. A jsi skóroval, jsem si jistý. Skóroval jsem teda na potřetí, ale jsem musel, ono to bylo ve scénáři. No aha, tak to je. Ale tam se taky nádherně ukázalo, že vlastně ty kucí, co ho hráli proti nám, to byl ten tým z toho seriálu, víš. To známe všichni, že když se řekne, nehraje se na fest, prostě jde o zábavu, tak stejně ve všech bouchnou v saze, jak mu zazní první písknutí a jedou prostě natvrdo. A takhle to bylo, tam ten kluk, co právě chytal jako za ten Olymp, tak přesně věděl, že je tam nějaká akce, aha, já dostávám přihrávku od Jagra a dávám gól. A přesně, já se dostal nahrávku, prd hrála, mám ho, víš, jako ta radost, že to chytil. Říkal, ty blbe, nejsi tady zahrát, teď jsi, vole, herec. No, a že tam bylo 7000 lidí, to jsme to točili v Liberci, aha, v té hale. A, takže na potřetí, no. Tak pochopil, že teda ta čest, víš, brankářská, co ti budu povídat. A nakonec to vyšlo teda. Vyšlo takže to, Jágr, vyšlo to. Ačko. Nakonec jako to pustil, ale nerad. No. A takže jako nakonec je tam jako Jágr má Ačko a ty gól. A já gól, no. A pak jsem dal jeden regulérní, což byla ještě větší radost. Nelži. Dál? No, má náhoda, to nebylo domluvený, co se to povedlo. A to bylo super. No, tak je to krásný pocit. A ty dokážeš vystřelit, jakoby, že to je rána, vyloženě? Já třeba, když jsem... Občas jo. Fakt? Občas jo. Já když zkouším hokej a jako golfákem, to je prostě, to prostě nejde. Fyzicky mě to... No, protože to všichni děláme blbě. Proto právě se to člověk musí trošičku aspoň naučit a mít někoho, kdo mu poradí, jak vlastně se to má dělat. Ono vlastně všichni blbě bruslíme, všichni prostě se na tom chováme jinak. Všichni děláme všechno blbě. Všechno špatně. No, a proto okay. jsme tady. Nejenom okay. Už nemáme ani střechu nad hlavou. Ježišmarja. Tak prosím tebe, je tady taková věc, lahůdka. Jestli bys si mohl představit jakkoliv hosta, který teďka k nám přijde? Tak je to spisovatel, skladatel, muzikant a přesto... Bedřich Smetana. Ne. Počkej, to ještě pokračuje. Aha. Ta hádanka zní, je to skladatel, scénárista, muzikant a přesto dysgrafik a dyslektik.
No to jsem zvědavý, koho nám sem nanominovali. V hokejový hantýrce. Dobře to řeknu. Na laminátku. Tak pojď. Pojď chlapše, kde pak seš? Během posledních pár let se propracoval až do nejvyšších pater českého showbiznesu. Skládá, ale ještě k tomu zpívá. Nerad mluví o soukromí, tak uvidíme, co nám na sebe prozradí. Xindl X, neboli Ondra Ládek. Prosím tebe, Xindl X, jak to vzniklo? Já mám takový jako tip tajnej. No, povídej. Ty povídej. No a to potom nevím, nezjistím už ten tajný tip, ne? Nebo řekneš mi o potom? Já si řeknu, nebo je. Prosím tě, vzniklo to, jsme byli s Kubou Somerem někde, nevím jestli společně, nebo nějak jsme si říkali, jak jsme viděli Hollywood Ending, kde je právě postava Xindla X a já jsem mu tak nějak říkal, jaký mám skvělý nápady na jméno pro kapelu. Hmm. A on říkal, ježiš, to je blbý, to už rovnou můžeš říkat Xindla X. A mně se to tak nějak jako zalíbilo. Tak to je ono, Woody Allen. No. V překladu Dany Hábové, v originále to byl z Comeback X, že, jak tam prostě oslepnuvší režisér se usmiřuje ze synem a no, nakonec mu říká, no stejně tě mám rád, Tony Vexmane. Už nejsem Tony Vexman, tati. Říkám si teď Xindl X. Mám tě rád Xindle. Takže tady týhle. Tak člověče, to byl ten můj tajný tip, že to je odsud. Tak jsem se trefil. Tak jsem se trefil. Martin Dejdar. Takový zvláštní jméno. A jako myslíš, kde jsem si ho vzal? To jsem nějak zdědil, člověče. Ale taky jsem párkrát přemýšlel o původu. Hmm. Ono to může být, tam je několik variant. Jo. Dejdar. Jo, jasně. První varianta... Štědrý člověk. Přesně tak. Chodili Dejdar. Druhá varianta žebrák. Dejdar. A pak je třetí varianta pozadu. Ano. To byl obžera. Rád jet. Aha. A to už je trošku zarochnu. Hmm. Že rád jet a aby to nebylo tak blbý, že je to nějaký žrout, tak to otočili a byl to Dejdar. Já bych to viděl na štědrýho člověka. Štědrý člověk, víc. Rozdává, plnými hrstmi. Máš pravdu. Vždycky, když teďka přijdeš na parket, že jo, vyzveš někoho tanci, tak najednou kouká, že všechno je jako jinak, že jo. A paní říká, sakra, jak to tančí, že jo? Takhle se tančil ve 40. letech. Mladíku, vy tančíte konečně dobře. Já teda, co tě znám, tak ty vypadáš pořád stejně. To je jako neskutečné. To opravdu. A jak dlouho se znám, asi 5 minut? Ne, jako maličkej, když jsi ještě malička teď díval na televizi. Jo. Já, když jsem byl maličký. Ne, já. Ale ty máš pořád stejně nějaký elixír mládí, nebo ne, ne, jestli ne, to sport? Spíš, sport možná geny? Taky, no. Geny sport. Nervy, stres. Hmm. To ti dá hezky zabrat. Ale hoži, já mám na vás otázku. No. Možná manželka. Rodina, zázemí. Manželka taky. To určitě. Udržuje tě. Hmm. To jo, to stopro. Tebe jsem poprvé poznal. Počkej, já mám na vás otázku. Aha, sorry. Pánové, ty jsi od muziky. Ano. Ty jako režisér. Bys to mohl taky vědět. No těžko. Jako kdo? Režisér, těžko. Jaká zahraniční kapela, slavná? ABBA. Mm-mm. Dobře. Tady na tomhle místě točila klip. Jo, takhle. Tady, kde my sedíme. Slavná kapela. Slavná zahraniční Začínáš. Kapela. Začínáš. Natáčela Inexis? V Praze. Ano, správně. Tak já typu Inexis. Správně. Oba dva máme bod. Dejdar, takže... Výborně. Štědrej. Gratuluju. To úplně ne. A já to vím proto, protože to jsi mi připomněl s tou mojí manželkou, protože ta v tom klipu hrála. Aha. Takže jako no. A od té doby vypadáš pořád stejně. A od té doby vypadám já pořád stejně. A co jsi tam hrála teda? Co tam hrála? Ne ty. Ona tam tančila. Tanečnice. Hmm. No tebe jsem poprvé zaznamenal, když mi kamarád Honza Malíř říkal, že ho neskutečně talentovaný kamarád dělá muziku a jestli bych mu neudělal videoklip. A v tu dobu se to nepodařilo, ale dneska už by to šlo možná. Jak už ty dlouho hraješ? Já už hraju no, hodně dlouho, ale pod tímhle jménem hraju třeba od roku 2007 a předtím jsem hrál, já nevím, taky 10 let určitě. No. A to bylo pod jakým jménem? To bylo předtím vlastně ve stejném složení, ještě s hudebníkama jsme si říkali Jupí Tralala. Ano. Což teda taky nebyl jakož rozjuchaný název, ale taky literárně filmový odkaz na Sebastiana Žaprizota a na příliš dlouhý zásnuby film od Jean-Pierre Jeuneta. Čoče, to je jméno, já vůbec nevím, už se ztrácím, tak dobrý. A no, oni se v tom právě ztráceli všichni, tak jsme to přeměnovali na to Xindl X a předtím to byla kapela, která se jmenovala Já a brácha. Mm-hmm. Takže samý takový název, co docela ladí.
Člověče, to bylo z toho původního vtipu, no, že jako mám kapelu, jak mám, počkej, mám kvarteto, jsme tam tři, já a brácha. A opravdu byli jsme tam, bylo to kvarteto, no, byli jsme tam tři, já a brácha, bráchu jsem teda měl, ale brácha v té době na nic nehrál, takže tam samozřejmě. Tak mi to přišlo dobrý jako jméno pro kapelu. A vlastně už některé ty písničky, co hrajeme doteďka, teda jedna, dobře, ale tak jednu už jsme hráli tehdy. A jak vlastně neseš takový to soukolí show businessu, protože já, když jsem tě vždycky potkal na večírku, tak seš spíš takový jakoby, jako v pozadí, spíš tak jako pozoruješ, jo, nejseš, že by ses někde jakoby rozjuchaně jakoby protancovával nocí. No, já úplně jako nemám rád takový ty večírky, kam lidi chodí se ukázat na kameru a tak. Hmm. A vlastně mi to přijde trošku... Ty večírky, kam chudí nesmějí. No a nejenom jako tady tyhle večírky, ale vůbec jako celý to soukolí show businessu, prostě pro mě přijde důležitější dělat ty věci, dělat tu muziku, dělat ty písničky, než okolo toho dělat to PR, což ve finále člověk zjistí, že když se třeba tady tím živí, že to zabere daleko víc času, než to dělání těch písniček. Což pořád jako nesu tak jako těžce, no ale tak hlavně, že můžu dělat ty písničky. Jasne. Ale nejsem úplně ten typ člověka, co by proto chtěl udělat jako cokoliv. No jak se cítíš na pódiu teda? Na pódiu to je dobrý, tam už prostě to je role, že jo, tam prostě schodím Ondru Látka, vemu si na sebe Xindla X a vylezu na pódium a najednou jsem ten suverén, najednou si hraju na toho extroverta, který normálně třeba nejsem. No jak ty se cítíš na pódiu? To by mě zajímalo. Já věc, že větší pódium, tím je lepší pocit. Vidíš? Ale ne, já jsem to zjistil v Karlíně vlastně tady. Teda. Protože já vlastně, než jsem začal zkoušet zpívání v dešti v Karlíně, tak jsem víceméně byl jenom v Ypsilonce z 90%. Což je, že jo, takovýhle jeviště v podstatě a divák půl metru. Když jsem šel o to Karlína, tak mi říkali, tyjo, to z toho lehneš, tyjo, to je ratejna. Mě to tam teda bavilo strašně. Mě vůbec nejvíc bavilo, když jsem byl sám na tom jeviště, gigantickým. Vážně. A tam těch tisíc lidí mě to nejvíc bavilo. Fakt ale. A co jsi tam hrál? Zpívání v dešti. Měl jsem tam několik scén, když jsem byl sám. Co to si takhle užíváš? No, strašně. Mě to tak, fakt, ale mě to úplně prostě mě to bavilo. Bavilo to mě to. To, že když ty lidi reagují samozřejmě a když jako zjistíš, že to je fakt prostě na slovo, na pohled, že ti tam ty lidi jdou s tím, tak prostě mě to úplně fascinovalo. No to je potřeba asi mít takovou jakoby, tu vazbu zpětnou. A co se stane, když to je takový jaký těpo zdechlý? To rychle dolů, no. Tak? No portálu, ať zase jako velký je ještě výhodný, že jo, ty lidi těm rejšetem nedohodí na takovou no, krání. Tak, no, můžeš si tu vzdálenost určit sám, když seš úplně nablízko, tak to máš ložený, no. Hmm. Ale teda pro muzikanta je to třeba naopak jako kolikrát, teda samozřejmě na festiákách já sám, velký jeviště, budu slyšet i jiný nástroje než bubny, ale zase jako je to potom už třeba takový závazek, potřebuješ to jeviště zaplnit, což třeba když máš prostě nějakou roli nebo tak, tak je jasný prostě nalinkovaný pohyb odkud kam nebo tak. Ale většinou, jak jsem ještě zapikolovaný s kytarou u mikrofonu, tak toho taky moc nechodím, o to víc by se čekalo, že o těch mezihrách, že jo. Takže ty malý pódia jsou třeba jako výhoda, že to občas udělá i nějakou takovou nechtěnou choreografii, jak tam jsou lidi nahňácený, jenom se v podstatě jeden druhýmu vyhýbají a už to vypadá zajímavě, že se na tom jeviště něco děje. Ty jsi taky jako muzikant? Ne, muzikant nejsem, ale zpíval jsi, počkej, to si vzpomínám. Měli jsme taky kapelu, vlastně, kterou vymyslel kolega Pavel Kocián před lety, který bohužel už taky není mezi náma. A to mě bavilo nesmírně, to byl takový dobrý big beat. Hmm. On ty písničky dělal vlastně, Pavel skládal sám. A my jsme zpívali taky na takových, díky tomu zas, na velkých akcích, to byly Hvězdy na Vltavě a na Hradě jsme hráli a na Staromáku. Bylo to jako super, no. Ale pak to byla dobrá muzika. Vzpomínám si na píseň Reggae Music. To je Ebenovka. To dělal Marek Eben. Jo, takhle. A to zpíval v Ypsilonce, jo? To jsem zpíval v Ypsilonce, no. Když to byl vlastně normálně opravdu big beat tvrdý, jako hodně tvrdý big beat a moc se to líbilo, ale víš, to bylo zvláštní. Nikdo, jako fakt byly, ty písničky byly výborný, bezvadný texty, dobrá muzika. Kde jsme hráli, tam fakt jako se to líbilo i na festivalech různých, nikdo to nechtěl vydat. A já jsem to tomu Pavlovi říkal, já jsem říkal, hele, nechtěj to jako, že to jsem já a nějaká kapela. Ne, normálně to zakamufluj do jednoho názvu, byla to kapela In, a vůbec mě do toho netáhne jako jméno. Jo. Jako ne, že bych se to, ale uvidíš, že mám pravdu, že to nepomůže, ale že to naopak ublíží. Hmm. No a asi za půl roku přišel a říkal, tyhle, ty jsi měl pravdu. Já jsem říkal, nikdo to nechtěl, že to je jako nějaká legrace, nebo jako to, proč vydávat desku. A už se nikdo neposlechl tu muziku, že fakt jako byla dobrá, že to bylo prostě... Oni si třeba tu muziku poslechli. A nebo si ji poslechli, máš pravdu. A já si do dneška myslím, že ne. Ale ze zpěvem... Ale je to jedno, teď už to je stejně jedno. Už je to pryč. Ze zpěvem se váže i tanec. A to ty seš
držitel dokonce Českého lva, ano, za tanec. Ano, no za učitele tance, no. No za tanec. Za tanec, no. Tam si tančil krásně. No to bylo prima, to bylo dobrý, no. Ale no tam se stala zvláštní věc u toho učitele tance konkrétně, že vlastně tam šlo hlavně, ty největší taneční scény byla rumba. Mhm. A my jsme to prostě jako trénovali nějaký týdny, nějaký měsíce dopředu. A když už se začalo natáčet, jo, tak já už nevím, kdo to byl, jestli to byl Jaromír Líreš, nebo někdo přišel s tím, že aha, ale my točíme film z roku, to bylo asi 49, že jo, 48, 49, tak nějak. Ale to se tančilo všechno úplně jinak. Vy jste se to naučili, jak se to tancuje teď. A tyhle, to je pravda vlastně, no. Takže našli nějakého, ale opravdu starého učitele tance, který si ještě pamatoval, jak se to tancovalo v té době. To bylo úplně fakt něco, takže jsme museli znova všechno přeučit. Všechno takže vždycky, když teďka přijdeš na parket, že jo, vyzveš někoho tanci, tak najednou koukáš, že všechno je jako jinak, že jo. A paní říká, sakra, jak to tančíš, Hergot? Tak se tančil ve 40. letech. Pan Mladíku, vy tančíte konečně dobře. Popalovačka. Jež to, další. A co ty a ptanec? To mě zajímalo. To je ještě větší bída u mě než s tím sportem, teda s tím tancem. Já tam tancuju často a rád a všichni se tomu většinou často smějou, protože teda nikdy jsem nechodil do tanečních, protože jsem si říkal, že jsem přirozený talent, že to nepotřebuju. A i jako docela jsem teďka poslední dobou, jak jsem měl zánět šlach a musel jsem přestat hrát na nějakou dobu na kytaru, tak jsem najednou nevěděl, co tam s tím, že jo, tak jsem začal vymýšlet různý taneční choreografie a doufám, že se jednou stanou pověstný, ať už tím teda, jak jsou špatný, nebo tím, jak jsou dobrý, to už je jedno, že jo, hlavně. Já myslím, že už jste si hezky zatančili v Disgrafikovi teda. No, to bylo... V klipu vlastně. Hlavně tam se vymyslela... No. My jsme synchronně tančili tam a právě Kuba Somer tam vymyslel do závěru, že tam uděláme otočku. A to jsme točili asi na 50krát. Já jsem vždycky jako otočka, Ondro, zase si se v opačném směru než ostatní. A já jsem vždycky jsem tam hodil držku, nakonec se tam nechalo. Že tam prostě já tam zahučím pod kantnou. Nedalo se to zapamatovat prostě, no. Těžká choreografie. On říkal, no prostě uděláš tady ten, je to hele, je to jednoduchý, uděláš tady ten pohyb, tady ten, a potom jako Jackson dělal tu otečku. Aha, nejistě. Budu trsat na disco a budu šik a budu šopovat za diskontní ceny, budu mít fajnový keny a život bez změny a postavím si dům zvánit i to a budu se připadat jako King Kong, neboť budu diskrétní a sexuál a spokojím se s tím, co jdu dál. To je chyba režiséra nebo choreografa. Nikdy ne tvoje. To si pamatuje. No, on ti to má uspůsobit. Já myslím, že ne, že stejně nejdůležitější mít v tom klipu ty chyby, že to je prostě dobrý. Jo. Stejně tak prostě jako na koncertě odehrát nějakou chybu, když ji neuděláš, tak je potřeba ty chyby naskoušet, protože ty lidi to chtějí, že jo, chtějí vědět, že to je živě. Mm-hmm. A bez těch chyb to tak prostě jako vypadá příliš uměle. Že? Mm-hmm. To s tebou souhlasím, já to miluju taky. A, no jasně, nejvyšší. Když se cokoliv se prostě stane, nepovede se, nepřijde někdo, zapomene, prostě nejlepší, co může být. To je vlastně pravda. Je to najednou na jinou adrenalin, najednou na prostě musíš začne nějak bavit. Najednou jako... udělat z toho něco jiného. To, většinou se to nepovede, ale ty případy, když se to povede. No, u vás jako v divadle to je poměrně jako celkem... častá věc. Jako schválně se to tam se nikdo neumí text jako nikdy, takže jako se čeká po každý, jako s čím kdo přijde vůbec. Jo. Jaký je Roman Mrázek herec? Roman Mrázek je nesnesitelný herec. Děkuju. Protože furt vymýšlí nějaký hovadiny, proto to říkám. No, s ním je to peklo, ale jako v dobrým to myslím. Ale funguje to, on je prostě hračička hrozný. Vidíš, jsi špatný herec, Romane. To jsme ti chtěli vzkázat. Tak a jdeme dál. Co jiný kapely? Chodíš na koncerty jiných kapel? No chodím hodně na festivaly, i když teda většinou taky to je, protože na těch festivalech hraju. To hraješ, ale většinou se, sám. No jako dost často se snažím třeba prostě na ty festiáky přijet dřív, mm-hmm. abych prostě ty jiný kapely viděl, když prostě to jde. Protože samozřejmě to, jak člověk jako veškerý pátky, soboty někde je, tak mi chybí. Já jsem byl zvyklý chodit na koncerty hodně, tak takhle aspoň jako na ty různý velký zahraniční kapely, co pochopil, mm-hmm. že o těch víkendech jsou všichni pryč, že je dobrý hrát v ty všední dny, tak to snažím se stíhat hodně jako no, takže třeba na nějakých 5-6. Teďka ještě čekáme děcko, tak jsme chtěli jako s dětskem ještě narodí obrazit prostě všechny ikony, co tady budou, aby už... Jako zaslechlo? No jasně, aby už se, já teda nevím, jestli tam něco slyší, ale určitě. Aby se jako dopředu jako cíbilo vkus, takže jsme byli na Stingovi i na Ozim, i na Red Hotech. Ty jsi i pracoval v reklamní agentuře, ne? Ale jenom chvilku teda, no. Já jsem docela delší dobu dělal v
různých televizích, jako v tom self-promotion, kde se dělají takový ty propagační videa, co poběží za filmy. Ano. A na to jsem vymýšlel slogany. A potom, když jsem přesídlil do reklamky, tak najednou, ono je to trošku něco jiného, jako chválit furt někde, jako byť třeba blbej film, tak furt jako aspoň vidíš, že na tom voved nějakou práci, ale potom nějaký produkt, který mu třeba prostě fakt nevěříš, říkáš se, že to je pitomost nebo takový to. No a prosím tě, potřebuji napsat ten dopis pro ty klienty, aby oni si změnili ten účet jako u té banky a ono, aby si mysleli, že to je pro ně výhodný, ono to je pro ně hrozně nevýhodný, ale musíš to napsat tak, aby tam viděli to pozitivní, tak to jako to se mě nějak jako nebavilo teda, no. Musel jsem si potom po večerech zlepšovat tu karmu, že jsem proti stejným věcem psal ty písničky. Tak mládenci, teďka si pustíme 3 videa a každý okomentujeme. Co nás napadne? Dobře. Tak první, pojďme na to, hele. Is now over 16 hours. 7 hours to go for the non-blinking world record. No člověče, tak tady to teda, to by se mně stát nemohlo. Já mám úplně přesně opačný problém. Já vždycky, když se točí nějaký klip, tak já strašně mrkám. Za mě jsou režiséři nešťastní. Zkoušeli se různý věc, jakože prostě, já nevím, zkoušeli mě zhulit, opít, abych tolik nemrkal. Nebo naposledy jsme, a to docela zabralo, museli jsme celou písničku zpomalit. A já jsem se teda naučil to zpívat zpomaleně, aby prostě aspoň to mrkání potom vypadalo v té normální frekvenci a všechno ostatní se točilo zpomaleně, prostě pak se to zrychlilo jenom, abych tolik nemrkal. Hezky. Co ty? Hele, já myslím, že ona je před obrazem sloganu, jako je čumí jako sůva z nudlí, nebo valí oči, ješkovi oči, lezou jí oči z důlku. Ano. To je přesně tahle ta dáma, to je před obraz těchhletěch. Jsem se z toho neřekl tolik, ne? Už možná pro ní jedou, že se jí to zaseklo a no, to už je na oči. A už to nejde to zavřít. To je jenom z očního. Vysychám! Be surprised if it's a dream. I'm on the top of the world. This is the end, beautiful friend. This is the end. My only friend, the end of our elaborate plans. The ah, jasný. Při natáčení tohoto videoklipu nebylo zraněné žádné zvíře. Ano, mě napadá v síru hledej zdraví a sílu. Mě napadá, že je to takový jakoby fotbalový vlastně spotík, když ten fotbalista je jako strašně faulovaný a je vyřízený a za chviličku už je... Jo, už zběhá. Už zběhá. To je jako fotbalový spot. Jo, třeba trénuje prostě ve stejném manšaftu tam již. Pro nás, pro fotbalisty. Krásný spot. Typický slavista. Jo. Až musíme omlčit stán, ten rynkem jsou dalmere. To mi připomíná, že jsem teď slyšel dávno výborný for. Vtrhnou lupiči do banky a všichni k zemi, všichni k zemi! Má taky tu kuklu a vrazí takhle hlavu pod to okýnko a prachy všechny, já mám prachy! Tak ta začne dávat prachy, on vytáhne. A jak vytahuje tu hlavu, tak si stáhne tu kuklu, ne? To prdá, tak si rychle nandá na chlapa. Viděl jsi mě? No viděl. Pff, viděl jsi mě? No viděl. Pff, na třetího. Viděl jsi mě? Ne, neviděl. Ale moje stará tě viděla. No tak o tom byl ten spot vlastně. No příprava. Našel jsi tam starou. Opalovačka. Jež to další. A kam máte namířeno teďka, možná po pořadu? Po pořadu? Teď takhle, někam. Já půjdu někam. Nějaký povinnosti? Já půjdu tam do Palády a tam mám schůzku s jedním kamarádem. Kvůli hokeji. Člověče, vidíš, s Alešem Volkem. Toho znám, Aleše. No, Aleše znáš. Brácha Davida Volka. No jasně.
hokejový agent, který pracuje pro velkou americkou firmu a my potřebujeme, protože budeme hrát brzo velký zápas a potřebujeme, neboť jestli vám něco říká jméno Jerry Bruckheimer, to největší producent. Světový producent. Jasně. Tak Jerry Bruckheimer má svůj hokejový tým. Kubo, to nevíš. Ne. Má svůj hokejový tým, ano. Kterým hraje spousta celebrit, v podstatě něco, jako máme my. Ano. Teď a už my, můžu říct i já. I ty. Já? A my chceme teď na listopad, kdy máme hrát velkou exhibici v Bratislavě, tak chceme sehnat právě jednoho z toho týmu, nejlépe pana Bruckheimera. Hmm. Takže s Davidem jdem domlouvat právě někoho, jestli by z Kuba Gooding Jr., který hraje taky a je to podle mě dobrá persona, tak jestli by třeba nepřijel někdo takovej se sama zahrát. A ty? Jaký jsou tvé plány? No, já trošku prozajíčtější, já jsem utek z rozmalovaného bytu, takže zase běžím zpátky malovat. No. Pokojíček, jele. Pokojíček, no. Jaká barva? Béžová. Teď ještě nevíte, pohlaví. No, no právě béžová, no. To je jako neutrální. Natřeli jsme to poprvé na béžovou a vylezla z toho růžová. Tak to přemalováme zpátky na béžovou. Aha. Tak jestli to bude holčička, tak to bylo možná zbytečný, jsme možná mohli nechat růžový, no. Tak uvidíme. Uvidíme. To bude chlapec. Co typuješ? Jak se dívám na podle profilu, moje holka. Fakt? Nebo tak můžete uzavírat sázky? Po 50 korun. Dobře, chlapec. Je to kopyto, holka. Kluk. A je to tamhle, viď? V Holešovicích. No. Rodit budeme v Podolí? Skoro. Dobrý. Tak hoši, je to za nama. Bylo to fantastický, děkuji, že jste přišli. Díky. Já mám, mě tady vlítlo ucho, to nevadí, ne? Já děkuju. Čau, já děkuju. Díky. Bylo to hrozně Čau. Fajn. Hurá. Tak jdeme. Bude to kluk. 50. Nechceš mi to já předat? Těch 50 korun. Nejde. Co si myslím? Ale když se pak potkáme, tak já ti dám kilo. Já mám jenom 60. No, tak dobrý. Úroky. Ta sláva, tak jdeme. Skoro, že ta prohibice.